První říjnový den odpoledne dostali mladí lidé v Havířovské městské knihovně pěkný dárek – K-klub. Po slavnostním otevření ředitelkou městské knihovny Dagmar Čuntovou si všichni přítomní prohlédli nové klubové místnosti v prvním poschodí knihovny na Šrámkově ulici. Jedná se o nový klub pro mladé, kde mohou provozovat nejrůznější aktivity, hrát hry všeho druhu, například i stolní fotbal, anebo z bohatého výběru knih si vybrat tu pravou a číst si. První den se tady představila kapela Střepy a všichni přítomní si ji opravdu rádi poslechli a zanotovali si s ní. Dá se říci, že prvním návštěvníkům se v klubu, který byl vybudován víceméně své pomocí a úsilím pracovníků knihovny, líbilo a nezbývá než věřit, že se sem naučí chodit především mladí lidé pravidelně a že se jim tady bude líbit trávit volné chvíle.